Tak co, jdem na to? Pojď. Jdem. Na zátěžový test jsem se rozhodl jít proto, abych věděl přesně, v jakých tepových hranicích mám trénovat různou objemovou nebo výkonnostní přípravu a chodím tam i z toho důvodu, abych měl jistotu, že moje srdce je v pořádku a že mi nehrozí nějaké zdravotní nebezpečí. Je to důležitá součást a důležitý článek mé profese. Potřebuji vědět, kde je mé srdce, na jakém levelu a potřebuji vědět své limity při tréninku. And he scores! The third line once again for Wilkes-Barre Scranton and Dominic Weir has been... Výhodou zátěžových testů pro sportovce je fakt, že získají nejen informaci o tom, jak pracuje jejich srdíčko, jaká je reakce jejich organismu na zátěž, ale získají také zpětnou vazbu na to, jak efektivní je jejich trénink. To znamená, jak dobře trénují, jestli jejich výkonnost odpovídá tomu, jak intenzivně trénují. Každá prohlídka vlastně začíná tím, že si lékař pohovoří se sportovcem, zeptá se na jeho subjektivní potíže, zda nemá nějaké problémy při sportu, jako jsou bolesti na srdci, píchání na hrudi a podobně. Pátráme v anamnéze po nějakých onemocněních, prodělaných operacích a podobně. Po anamnestickém vyšetření následuje zhodnocení antropometrických parametrů, jako je výška a hmotnost sportovce, a potom měříme klidové parametry, jako je krevní tlak, tepová frekvence nebo EKG. Pak následuje vlastní zátěžový test, který může probíhat buď to na kole, na bicyklovém ergometru nebo na běhátku, a v průběhu té zátěže měříme parametry, jako je krevní tlak, tepová frekvence, spotřeba kyslíku a některé další parametry, které nám dokáží podat informace o zdravotním stavu toho sportovce. Ty pocity v těch vysokých tepech při tom zátěžovém testu, kdy člověk jde na totální hranu a totální maximum, tak jsou hodně podobné těm stavům, které člověk zažívá ve stěně, když jde nahoru. Na zátěžový zdravotní test se snažím chodit minimálně jednou ročně, většinou na začátku sezóny nebo nějaké letní přípravy, případně před odjezdem na expedici do Himalají. Chodím na něj zhruba 2krát ročně, jednou je to před letní přípravou a potom po letní přípravě. Nejčastější problémy, se kterými se setkáváme, je právě extrémně zvýšená reakce krevního tlaku na zátěž, kdy u těch sportovců například v důsledku užívání stimulační látky, jako je taurin, guarana nebo kofein, mohou vést potom po dlouhodobém užívání k vzestupu a k rozvoji hypertenze. Dalším častým problémem, který vídáme při zátěžových testech, můžou být zachycené arytmie, to znamená nepravidelnost srdečního tepu. Tam je obvykle zapotřebí potom další specializované vyšetření kardiologem, zda se jedná o závažný typ nebo nezávažný. Na začátku zjišťujeme v rámci pohovoru přítomnost současných nebo minulých potíží s pohybovým aparátem. Také se ptáme na druh zátěže a jeho intenzitu. Dále zjišťujeme přítomnost nějakých dalších onemocnění. Potom přistupujeme rovnou k klinickému vyšetření pohybových funkcí a to provádíme pomocí testů a speciálních poloh. Na závěr vyšetření zhodnotíme stav, vysvětlíme, co jsme našli a poradíme eventuální řešení. Nejčastějším nálezem je porucha stabilizačních funkcí svalů. To způsobuje nerovnoměrné zatížení pohybového aparátu a vznik bolestí. Důvodem téhle poruchy je jednostranná zátěž anebo neadekvátní zatížení nad momentální schopnosti organismu.
Pravidelně celý rok cvičím mnoho cviků, převážně to jsou hluboké svaly, které se snažím udržovat celý rok. Chození do kopce se zátěží se snažím prokládat nejčastěji plaváním, případně jízdou na kole, rád si zacvičím jogu. Preventivním opatřením je nejlépe pestrá pohybová aktivita s adekvátní zátěží a regenerací. Zdravotní prohlídky sportovců jsou důležitou součástí prevence náhlého úmrtí při sportu. Každé úmrtí sportovce je vždy tragickou událostí, které obvykle postihne mladého, doposud zcela zdravého jedince a žádná prohlídka nedokáže 100% tomuto předejít. Dokážeme však alespoň některé, třeba srdeční vady, odhalit včas, tak aby k tomu nedošlo. Zátěžový test by si měl nechat udělat každý sportovec, protože není na to mít jistotu, že to srdce má v pořádku. Tak co, jak se cítíš? Dal jsem do toho úplně všechno. Já taky.